Lidé v Ústí nad Labem si budou muset od února připlatit za cestování městskou dopravou. Cena jednorázových jízdenek se zvedne z 10 na 14 korun. Dražší budou i měsíční a roční průkazky. Ovšem ústeckých zastupitelů se to týkat nemá. Ti můžou podle přepravních podmínek jezdit dál na zlevněné jízdenky. Polovic budou platit maminky z kočárky, plné jízdné dárci krve. Ušetřený zůstanou jen důchodci, invalidé a zastupitelé. Ti mají mít roční jízdenku skoro 3krát levnější než ostatní obyvatelé města. No tak to už je sprosťárna. Přece oni si na své peníze nenechají šáhnout. No, oni si dělají to, co chtějí, no. Podle Ústečanů se nelze ničemu divit ve státě, kde si poslanci vyplácejí nejrůznější náhrady, s pomocí kterých si zvyšují příjem o 10 000 korun. Já si myslím, že to je především v kontrastu s rušením těch výhod pro ty rodiče malých dětí a pro ty dárce krve. Já říkám také nemravnost. Ústečtí radní porovnávání s poslanci odmítají. Podle nich výhody pro zastupitele zůstaly zachovány omylem. Takhle řeknu, že se na to zapomněla. Chyba, naše chyba, moje chyba. Včera jsem rozhodl o její okamžité nápravě. Slevy pro zastupitele musí z nového ceníku jízdného okamžitě zmizet. S tím teď souhlasí všichni důležití muži na ústeckém magistrátě. Jen se nemohou shodnout, proč to neřekli hned. Vždycky je potřeba pošťornout i politika k tomu, aby ten krok udělal, a já jsem k němu připravený. Ne, nedotlačila nás tomu opozice, bylo to pochybení vedení podniku a my jsme na to nepřišli. Opozice to vidí jinak. Kdyby jsme nekřičeli, jezdili by zastupitelé za třetinovou cenu dál. Jan Stuchlík, Česká televize, Ústí nad Labem.